Zdar, čau. Ahoj. My vás vítáme opět z Prahy, kam jsme vyrazili na sérii speciálních rozhovorů. A dneska tady máme speciální hosta. Ahoj Honzo. Čau kluci. Čau. Honza je, kromě toho, že je skvělý herec, tak je... Co ty všechno děláš? Ty kreslíš komiksy, jsem si někde dočetl. No, ale já jsem vlastně toho moc nenakreslil. Jako já jsem hodně kreslil, ale nikdy vlastně jsem pořádně nic nedodělal. Takže vlastně jedinou věc, kterou jsem jako začal a dokončil, vlastně byla taková červená karkulka, ale trošku jako pro dospělí. Jak by si to vlastně představil, kdyby v tom nebyl vlk, ale jako zlej pán. Jo, ale to zní dobře. Ty taky rapuješ. Jo, jo. Už od konce 90. let, no. Hezky, hezky. A kromě toho všeho, máš rád deskovky a tak jsme se poznali. To teda. To je moje vášeň, která mě provází teprve poslední 3 roky, 4. Hmm. Ale možná tý policie nějakých 80 krabic. To je hodně slušný. To je hodně slušný. Jak do toho spad? Jak tě to jako, kde se s tím potkal? Tak já jsem samozřejmě hrával jako se sourozencem, ale takový ty hry jako Dostihy a sásky. Jasně. Fantom starý Prahy. Jasně. Nebo Lovci pokladů, myslím, ty to byly super. Teď to měla vina, myslím. Jo. A tak to je takový ten základ, který máme asi úplně všichni. No. A jsem začák. Jako blázen, to je jako strašně moc. To jsme nevím, jako, já jsem měl dvě takové party. Jedno byla právě kolem toho hip-hopu a skateu a Bruce Lee. A pak jsem měl tu druhou dračákovskou partu. A ty dvě party se mezi sebou moc nemusely. Tak jsem, já nevím, jak se to nevažoval. Prostě, no. A pak ke mně přišel ten Carcassonne, že jo, klasika. No a pak jsem si někde ve Spárky jsem viděl prostě velkou krabici jako Doom první edice. To je vlastně jako první takováhle jako moderní hra, kterou mám. Ale to jsem taky neměl s kým hrát. A teď jsem se svojí Milou a její rodina je velmi hravá. Super. A když jsme jezdili k ním právě do jižních Čech, tak tam jsem se seznámil jako se spoustou řadou jako titulů. Ale ještě to nebylo úplně takový ty hry pro hardcore hráče. No ale těm se taky propadl. No nejvíc právě. No. A teď prostě dokážu trávit vlastně jako každý den bych jej radši jako k tomu stolu sednul, bohužel jako mi to jako nevychází. No. No hele, mě tak jako napadá, je to mezi hercema, to asi není úplně populární, jako oblíbený koníček. Já mám asi takový ty jako zkreslený představy o tom, že všichni herci strašně kalí, že jo, a vlastně žijou po těch divadelních klubech. No, bych to neviděl úplně jako zkreslenou představu. Jo. Kalíš taky a stíháš u toho hrát deskovky. Jo, to víš, jo, tak my většinou jako máme třeba nějaký vínečko, pivíčko, jako i u toho stolu, jo. Promiňte, pro vás, kteří nekonzumujete u stolu. My asi konzumujeme, to je jenom už ne, ale já jsem se strašně znudněl, protože jsem přestal pít, ale no a hraješ i s kolegama někdy? Já právě se tady tím snažím nakazit. Jo. A myslím, že se mi to docela daří. Hezky. Máme na WhatsAppu nějakou skupinu, kde máme jako strašně moc právě divadelníků a vždycky se scházejí u nás doma. A hrajeme krásné věci, jako Pax Pamir. Hezky. Nevyspytatelný. Cthulhu. Prostě spoustu věcí. Samý epiky. A hrajete něco, nějaký RPGčka jako roleplaying? Protože by to mohlo být zajímavé, jako roleplaying skupiny herců. To by určitě mohlo, no, jenže podle mě jako ty RPGčka prostě vyžerou jako strašně moc času. To musí se scházet furt se stejnou skupinou. Pravidelně, jasně. Takže pro mě jako to skončilo dračím doupětem, když mi bylo 15. No. No já jsem právě objevil RPGčka hry na hraní roli, jako který jsou one shot, a to je v podstatě jsou jediný RPGčka, který hrajou, že to odehráš fakt ty jako třeba 2 hoďky a není to žádná kampaň, tam žádný vývoj postavy. A což je na jednu stranu... Smutný trošku, ne? Jako... To tomu ubírá, ale zase jako, když to hraješ kvůli tomu zážitku a kvůli té atmosféře, tak umím si představit, že jako s hercema bych si jako rád něco jako stříhal, nějaký fiasko nebo nějakou takovou blázněvinu. No to ale rychle se dostal k těm epikám, protože ty jsi obrovský fanoušek třeba Twilight Imperia, což je jedna z mých nejoblíbenějších her. To miluju, to je pro mě jako fakt jako královna deskovek.
No, Krále nejde moc po 5 hodin třeba jako zahrát, nebo po 4 určitě, ne? No, ve třech to za 3,5 hodiny svoukneš. Baví tě to i ve třech? Jo. Jako samozřejmě víc hráčů lepší, ale ve třech taky dobrý, prostě když už prostě není jako čtvrtý, tak proč to nevytáhnout ve třech, že? Jo. OK. A co jsi z poslední doby zahrál a sedl jsi z toho na zadek, nebo tě bavilo? Budete potěšení, pánové. No, to je dobrý, protože není domluvený. Včera a předevčírem. Předevčírem jsme hráli Cesty osudu s Milou, kde jsem třetí scénář, ve kterém jsem poprvé už jsem vyhrál, porazil jsem svou ženu. Tak to bylo skvělý, to bylo fakt. Protože předtím mě vždycky utekla a já jsem vlastně ani nepřistoupil k tomu rituálu, co mám dělat třeba. Jo? A ono už byl konec. No. Tak Honza je vlastně hlasem Cest osudu. Tak. Honza nahradil můj strašně amatérský pokus to namluvit. A je to fakt znát. Cest osudu poezie. Tak. A Honza, teďka Honzu můžete slyšet kromě jiného právě v téhle apce, kde to namluvil skvěle ty úvody těm scénářům. Tak to jsem rád, že se ti to líbí. A včera jsem hrál s jedním klukem, který ho vlastně neznám, co mu přidá ke stolu, a s mojí Milou jsme hráli Atentát na Hitlera. To je moje drahmělá. A nepodařilo se. Opět se nepodařilo. Já jsem to teda ještě nehrál na lehký. Začínám na normální. Je to výzva. Ale to nemá být lehký. No, v reálu se taky nepodařilo. To, co říká, to je prostě jako kooperativní hra. Má být těžká. Super. Když jsme se bavili na začátku, já jsem se tě chtěl zeptat. Hrál jsi někdy někoho jako hodnýho? Hrál jsi nějaký jako hodňáky? Jo, někdy? Jsem tam na divadle většinou, teda to bývá nějaký Heidrich nebo někdo. Ale jo, tak třeba ve filmu Honzy Prušinovskýho Chyby, no. Tak myslím, že jsem celkem kladná postava. Fakt? No. Já jsem se totiž nedávno na ten film díval, protože Honza na něj byl nominovaný na Český lva, jestli říkám správně. Je to tak, no. Je to teda ostrý film a mě ta postava teda nepřišla jako kladná. Tak ale není to žádný záporák. Obyčejný kluk z vesnice. Jo, ale no. Dobrý, hele, ty jsi tady vybral nějaký jako věci, které tě baví. Tak namátkou. No. Namátkou jsme tady tak pobrali, my jsme nezmínili, že jsme hosty ve Světě her u našich drahých kámošů a kolegů. Moc fajn obchod v Praze, pokud neznáte, tak myslím, že třeba nabídku válečných her má fakt super, ale to probereme v dalším rozhovoru s místním guru a nejbáječnějším prodejcem deskoherním co jsem chtěl říct? Bohémem, Lomikarem. Takže děkujeme Světu her za to, že nám dal prostor. A my jsme tady vybrali z polic nějaký hry, který jsi tak jako namátkou vybral, že tě baví. No a nejsou to úplně jako takový, jako zase jsi vybral spíš jako hardcore věci. Na mě třeba jako Imperium dějiny, nebo respektive ta dvojhra od Fox and the Box, Imperium už jako docela jako, mě z toho bolí hlava. To máš ty. Jako na to. Takhle, já si myslím, jak se říká, že rozchodit to, že to je problém, to si teda vůbec nemyslím. Myslím, že ty pravidla jsou poměrně přístupný. Problém je to, jak hrát ty náročnější frakce. Tam to může být bolehlav, ale jinak jako mechanikama, a tak mi to připadá jako totálně přístupná hra, a kdo říká, že ne, tak možná je začátečník. Máš tady Detektiva, na tom se taky shodneme, to je moje moc oblíbená hra, to neříkám, protože jsme ji vydali, ale protože ji fakt mám rád. Prošel jsi jí, základ? Jo, i rozšíření. I celý rozšíření. Který příběh se ti vytlíbil? Ten moderní, nebo ten respektive ten z LA, nebo tady ten klasický? Těžko říct, možná ten základ mě bavil o něco víc, tím, jak to tam bylo celý jako provázaný vlastně. Jo. Ale to je fakt jako vochlup, jo. I ta expanze je teda prostě moc dobrá. Co mě mrzelo, že teda jsem majitelem té první edice, kde nejsou ty fotky těch
různých podezřelých. Já myslím, že ještě tam nějaký najdem pro tebe. Jo, oni byli tehdy jako bonus k předobjednávkám, myslím, že nějaký možná ještě vyhrabem. To by bylo teda samozřejmě moc krásné, pánové. Ale jinak prostě teda to je fakt jako nejlepší detektivní hra, jakou jsem kdy v životě hrál. Za mě taky. Já se moc těším od Foxu, až vyjde ten detektiv. To je taky super. City of Angels. Já nevím, jak se bude mluvit český víme. Asi mě to ani vypadá. To je jako masivní věc. Na to se teda taky velmi těším. Nevadí mi aplikace ve hrách, takže Kroniky zločinu. Mám doma všechno, co vyšlo. Neotočil jsem to zatím všechno, ale to mě taky baví. Ale to je pro mě prostě zatím jako bezkonkurenční detektivní hra. No. Ona je dlouhá, ono to chce jako zahrát ten jeden případ na jedno posezení a to jako fakt jako třeba... No... Občas to vyžvíkne 5 hodin třeba, ale jako stojí to za to rozhodně. Super. V životě jsme od toho jako neodcházeli jako od rozehrané hry. A mě baví dělat ty myšlenkové mapy a... To chce hrát s nějakým to jako whiteboardem a tam si jako čmárat to jako... S kobliama. S kobliama s kafe, jasný. Hele, tak ještě tady máš Cthulhu našeho, Smrt může zemřít. Velmi si těším na druhou sezónu, pánové. No. Určitě vám jdou prodeje. Prodeje jdou velmi, velmi slušně. Tam je blbý, že ta druhá krabice není samostatně hratelná. No. Kdyby byla, tak je to no-brainera, určitě ho uděláme. Ale protože je to jako obrovský rozšíření, tak musíme... Bez prastarých teda. Myslím, že to no, myslím, jo. No, tam jsou vlastně jenom jako noví vyšetřovatelé, nový případy a podobně. Nový scénář, a tím pádem my musíme jako hodně počítat, aby jsme byli schopni udělat toho nějaký rozumný počet, aby si to koupili ty majitelé té původní hry a zároveň toho nemůžeme dělat úplně málo, aby to nestálo úplně strašně moc. No. Já. Ale chtěli bychom. Já teda musím říct, že jsem si po dlouhé době v létě zase Cthulhu zahrál a bavilo mě to opět jako moc. Je to skvělý, no, hlavně jak je to variabilní, fakt jako dáš tam jinýho prastarýho a ta hra probíhá úplně jinak. Ale jakože třeba ti prastaří vůči základům, tak se prodávají moc pěkně, protože nejsou úplně jako levní. No, pozor, už jsou skoro vyprodaní. Takže, no, my už jako vlastně máme nějakých posledních pár kusů jenom na planetě s tím, že my už jsme to... To se nám akorát od někud vrátilo a jinak už je ty rozšíření v podstatě nejsou. Jo, pokud by nich toužíte a někde ještě uvidíte v nějakým svým oblíbeným obchodě, tak lovte. Na co se těšíš? Sleduješ to do takové míry, že jako sleduješ nějaké jako předobjednávky a oznámení a tak? No, bohužel jo, no. Dobrý. Je toho strávě strašně moc, na co se těším. U vás se jako nejvíc těším na Válku o prsten. To je teda věc, na kterou se třesu. To je na vyšlistu úplně nahoře. A budu nejspíš potřebovat, myslel jsem si nejdřív, že ne, ale asi budu potřebovat i Duchové ostrova. Snad už je konečně někdy vytiskne. No, to je jako peklo. Ano. A velmi se těším na třetí vlnu rozšíření Krutu, protože to je velmi, velmi oblíbená hra. Krut je skvělý a já jsem furt neodehrál všechny frakce z těch nových rozšíření a vše tady. Už bude, to bude příští rok asi, ne? Bude to další rok. David teďka oznamoval, to bude dělat. Já právě taky ne, však to mi víte, že ještě jsem neměl to podzimní rozšíření, s tím, že za ještěrky teda vyhrát je teda docela těžký. Jo, ty nový jsou těžký. No. A nevím, proč mají vycházet ještě balíčky nějaký, které vlastně jako přidávají některým frakcím jako další jako věci, tak nevím, jestli to právě trochu jako nevyváží ten balans jako mezi těma frakcemi. Je to možný, protože oni jsou některý jsou vyloženě těžší na hraní, tak možná to tímhle zkusili trochu ošetřit. No a právě třeba na toho detektiva se velmi těším, od Comancherie mě zajímá, každopádně. Hraješ někdy solo? Třeba This War of Mine hraju velmi rád solo. Jo, tak to si můžu představit, že to bych si možná solo střihl, protože je moje velmi oblíbená hra. Jo, třeba ještě ve dvou mě to baví, ale jakmile prostě tam těch lidí moc, tak už... Podle mě, jak se ty lidi hrají, tak vždycky prostě zaručeně prohrajete. Já jedině, když jsem vyhrál, tak jenom, že jsem to hrál sám. Jo, ta hra se tím hodně jako brzdí. Jsou kooperačky, který není z mýho pohledu moc dobrý hrát ve víc lidech. U This War of Mine mě to tolik nevadí, ale u některých příběhových her mám pocit, že to vyloženě jako zdržuje a brzdí, když to hraje víc než třeba dva. Úplně takovýhle pocit jsem měl třeba u Tinted Grailu. Zkoušel jsi Tinted Grail? Ne, mám to taky na seznamu, že bych to chtěl hrát. Ale vlastně nejspíš trochu mě odrazuje ten soubojový systém.
On je trochu zlouhavý a hlavně kvůli němu je to blbý hrát. No a právě říkám si, jako, že takovouhle příběhovku ty chceš hrát, prostě jako to mít s kým sdílet. Že? Jo, no, jo. Tak ten karetní souboj mě na tom teda trochu odrazuje, ale jinak ten příběh mě teda velmi zajímá, protože to je frej epický. A co jsem se tady všimnul taky, co mám teda taky hodně rád. Je tady ta strašidelná záležitost. Cave Evil, kdybyste to nepřečetli někdo, tohle to Cave Evil odlišky. To je, jako, to je fakt, na to jsem se třást taky hrozně dlouho. Jedna z mála věcí, kterou jsem si jako zabukoval v těch předobjednávkách a čekal jsem na to fakt jako dlouho, než to bude vylezlo. Ale už to tady máme a je to teda... To je jedna z nejkrutějších her, který znám. Temno temná. Ale jako nejkrutější i tím, jako, jak se to chová k těm hráčům. Že to tě, jako, tam tě umí ty ostatní tak strašně zaříznout, i ta náhoda, tě umí tak strašně pojet, že potom jenom fakt jako brečíš do bezedné pekelné jámy. Protože tohle je jako jedna z mála her, kde fakt ještě funguje jako totální jako eliminace. Jako za půl hodiny vymazat z mapy, to je a dost přísný. Další hodinu no. To je taky, na Ark Novu se moc těším. Jo, ta už tuká na dveře a podle všeho to bude velký hit. Na konci září. No. Tak tu mám zrovna u vás třeba v předobjednávce. A to je to určitě ještě dost. Ale kdybych to vytáhl z hlavy teďka, asi ne. No tohle, to úplně stačí. To jako zní, jakože něco, do čeho fakt jako spadlo. Máme rád samozřejmě panství hrůzy, protože já mám se jako vůbec rád jako ten Cthulhu mythos. Jako... Mm-hmm. Jo, máš dobrý trik. Mám doma všechny ty knížky, to vyšlo v té velkém boxu, jako to mě jako baví no, hodně. Bude nový rozšíření v češtině snad ještě letos k panství hrůzy, dělá Blackfire. To, a teďka nevím, který to je. Za Prahem, co to má česky. Jo. Tak no, na to se budeme. My jsme tomu, já nevím, jestli to jako můžu říct, když se to šmiknete, že? Já jsme stříhání skvěle. My jsme to pro Blackfire namluvili, všechny ty intra a ty outra. Jsme vlastně namluvili do češtiny i do těch expanzí, které tady ještě nejsou. Takže já možná mám víc informací. Super, skvělý, ale to je dobrý, to nestříhneme. Tak snad mě Eckert nezabije. No. Ne, my se když tak zeptáme v Blackfire, jestli můžeme. Tak to tam nějak vypípáme, dáme tam přesto nějakého baby sharka nebo něco. Oni pak budou lidi naprutý. Super, napadá ti Anakin, na co si chcem ještě Honzi zeptat? Zácný host. Nevím. Možná nám řekni, kde ti lidi můžou vidět. Tyčka, co hraješ? Protože bude nějaký ten, ty hraješ nějakého vostího vraha, jsem viděl. A to ještě není venku, že jo? To je film. To je film, je to teďka na Netflixu, no. Teďka už je to, už na, je Netflixu. To na Netflixu. Stínohra se to jmenuje. Mm-hmm. A ty tam hraješ nějakého fakt vostrýho vraha? No, takovou smažku s babělou, no. Jo. No, jako úplnýho kreténa. A to dělal Petr Bebiak, co myslím, že jako... Má v sobě určitý punc kvality rozhodně, protože jeho věci mě se třeba hodně líbějí. No a jinak hraju v divadle X10 v Praze, což je underground jako skvělej, tam mám strašně rád ty lidi, hraju v divadle v Celetný. Mám jedno představení v Davidském divadle, dohrávám v Ústí nad Labem, kde jsem byl 13 let v angažmá. A do toho zvládáš hrát epický deskovky? No, to je skvělý. Jako rád, no, hlavně jako... Moje štěstí je, že moje žena to má ráda. Že? To je super, když se to potká. Já, super. Tak pozdravujeme tvou paní a děkujeme moc za rozhovor, že jsi na nás udělal čas. Velmi rád, pánové. Děkujeme. Zase někdy uvidíme, doufám, že prohloubíme spolupráci a když to půjde, tak pro nás zase někdy něco namluvíš, protože tím cestám osudu to podle mě fakt jako sluší moc. Jako kupujte to, protože ta hra je fakt bezvadná. A my bychom chtěli to rozšíření. A mě už zbývají jenom dva scénáře a chci další. Prostě. Je to temnota jak blázen. Jako. Je. Než přijde zubatá a teď prostě za ní najednou, tak ten zelený oblak se za ní táhne, jak se vymění ta karta.
To je úplně skvělý, jako. Je to fakt parádní. Pánové, pokračujte v tom, co děláte, jste skvělí. Děkujeme. Já vám děkuju. Jste moji nejoblíbenější Brňáci. Tak to je. To je velká oklávo, děkujeme, to mě se parádně. Napodobně. Vy se mějte skvěle, hrajte, kupujte i ve světě her a hrajte, co vás baví a mějte se krásně. Zdar. Ahoj.